my hand in the dark light. We're fighters, we won't surrender. Now we know hard times come easy. We're feeding up. Čau, tady Emil, pondělí, novej den, jdeme na to. Pondělí produktivní, let's go. Tak jsem právě dodělal další tapetu na mobil na TikTok, zase v setínský brankář, ale fanoušci si to vylajkovali, tak proč ne? Udělám video, nahraju na TikTok a mám splněno. Dneska se nejdu otužovat, tak si dám místo toho hezký klidný běh. Let's go! Mrznou ruce, skoro jako bych se otužoval, tak si to aspoň vynahradím. Jak jsem říkal, já se na ty kurty vrátím. Tak jsem tady. Tak tady nemůžu, ale tady můžu. Tady ty kraní jsou asi v pohodě, ale už v pohodě nejsou. A jsou tady zajíci. Zajíc číslo 1 a ještě tady jeden. Tak už radši jdu, ale zajímavý, možná sem ještě někdy zabrousím. Západ slunce je zase. To mě nedělá moc komplikovaný, přitom to je jednoduše. Tady je to podle mě nějak nově prosekaný, tak ten výhled tu je hezčí hned. Proho. Kilometrů hotovo, večerní Prahou, bylo to nakonec fakt super. Při tom západu nebo těsně po západu, ta Praha má úplně tolik barev a je to tak nádherný, ať už se vydáte kamkoliv. A dobrý, produktivní pondělí, udělal jsem, co jsem měl a to mám radost. Uvidíme, co přinese celý týden. Yeah.